Krásný den, milé dámy, já jsem Hanka Prokopová. Po mateřské jsem začínala jako vizážistka a díky produktům Value, které mi v roce 2018 pomohly s atopickým ekzémem, jsem se stala kosmetičkou a dnes pomáhám ženám mít zdravou pleť, která nepotřebuje zakrývat vrstvou make-upu a zároveň podporuji i další ženy, aby se mohly realizovat v oblasti péče o pleť a holistického životního stylu. Právě proto jsem součástí tady skupiny Women of Influence, ke které se také můžete přidat a já vám dneska ukážu jednoduchou ranní rutinu, díky které bude vaše pleť svěží a budete se v ní cítit sebevědomě po celý den. Ráno začínám čištěním pleti, kapkou Face and Body Wash, což je takové jemné gelové mytí, stačí jedna kapka, která pleť šetrně umyje, zároveň nevysuší a připraví na další kroky. Je to takový refresh, aby vaše pleť byla ráno čistá a připravená přijímat účinné látky z další péče. Stačí kapička na vlhkou pleť, lehce promasírovat, opláchnout vlažnou vodou a samozřejmě ideální na krk i dekolt. Dalším krokem denní péče o pleť je Repair plus Toner, protože pleť po umytí potřebuje navrátit rovnováhu své přirozené pH. Ten ji okamžitě osvěží, stáhne pory a podpoří vstřebávání dalších produktů péče o pleť. Nanášíme ho buď malé množství do dlaní, které vklepáme, nebo spíš vtisknete do tváří, a nebo na tamponek a jemně přetřeme pleť. Peptidové sérum, to je takový malý elixír, který podporuje tvorbu kolagenu, zpevňuje, vyhlazuje, dodává pleti pružnost a rozjasňuje ji. A je to opravdu produkt, moje must have od Value, který je vhodný pro všechny typy pleti, regeneruje pleť, působí proti stárnutí, na hyperpigmentace, na pevnost pleti a je vhodný opravdu pro všechny typy pleti, včetně citlivé a té, která potřebuje nějakou zvláštní regeneraci. Třeba já, když jsem trpěla na atopický ekzém, tak tohle je to, co mi pomohlo. Díky HSP proteinům sklidňuje pleť po slunění, bodnutí hmyzem, poholení a je právě výborný i na problematickou atopickou pleť, ale i na osvěžení kdykoliv během dne a to i přes make-up.